drop, vole. Ajaj, macháčku. Ajaj. No. A poprvé, Na vole. poslední, teďka na poslední, vole, musíš. To se střelí. Drž. Ty přestřelí. To je hrozný. Legendary, vole. Legendary. Dík, vole, hoši, to je moje, vole. To je moje, vole, hoši, a ten... To je moje hoši. Já actually... Ty pičo, jdu tam obzím. Počkej, mezi. Vypadně! Já nevím, jak si dělal screenshot. Taky cesky. Moje garáž. Tam je garáž. Kokot. Nezdravím všichni gamerovci a gamerovkyně, které dneska ve Roblox. Gamerovky. Pičo, mozdrej. Kam jdeš, co děláš, kam jdeš, vole? Kam jdete, To vole? mám vědět, vole. Nebuď tak rychle, do piče, já jsem vás ztratil všechny, kurva. Kde jste? Pojďte Hoši. zpátky, zpátky. Zpátky, pojďte. Už? Teďka na ty koleje něco mrdí. Dej tam ten granát. Jak se tam dává? Já nevím, klikni na A, to, nevím. a co to to máš je za taky ksich? obzvlášť, Co to je za nevím. ksich? Stůj. Stůj. Co je, pičo? Já vy jste odlišní, aha, ale vy jste odlišní. Vy jste stejný police officers from London, vole. London. Hej, ale pojď. Doprava. Tady je. Pičo! Doprava! Doprava! Postel! Postel, tady je postel! Obzí, kde seš? Já nevím, já jsem zdral. Aha. Tělo. Aha. Horník, vole. Horníka tam Ostravský. vzali, ostravského, do piči. Ty vole. Neborci. Hej, ty. Otvor! Hej, bacha, jede! Se Já posral. jsem se málem... Hej, bacha, to ty jelo. debile. Pičo, se to zapilo, vole, rozetu. Jsme se zavřeli, vole. Jsme kreténi! To bude vončo. Give control monitor. No. Radioaktivita tady, musíme jít, pojď všichni, a hop, a jdem. A tady jsou ty plenky, yes! Minecraft! To nic není! Ale dobrý. Obejdi ho. A vás dáš pedlí, Čo, babízno, babízno! Babízno! Obrovský klíč. A kde jste? Pičo, nevím. Ale máme secretky, ale k čemu pičo je secretky? Hej, proč tady leví, to je gauč. Vidíš ho? Petře, pičo, tady to je gauč. Vidíš ho? Jak skáče. Kde je? Levá, pravá. Je relikvie? Doprava, ne? Ono možná tak. Co? Ona se běží? Pičo. Pičo. Myslím, že jsme si zahrali. Musíte odemíkat, tady budou ty Já klíče. mrdám ty dveře, kámo, tady něco. Hej, pičo! Hej! Krysa! Pičo, večer, ty koko, kam běžíš? More ježoku. Hej, vrac. Seš, tady seš, vole. Čo, to je docela promakané. A jakou já mám tramvajku? Se tam nevlezeš. Ať poznám, co jsem za... Už jedu, Už jede, tam jede. Jedu. Kokoti. Ty vole, sherry, vole! Pozor, vole. Ty si... Uni! Jedna, vole, uni! Já zase jsem zdechnul, vole. Pičo, ono to mluví! Ono to mluví, vole! Ale se drží, tak se drží. Jedem! Jak se posadil? Já se posadil!